Mami? To, no to je jedna. Já a tři štěstí, tak pojedu, jo? A je to. To pálí. Já jsem do něj dával pozor, tak jak to, že se dostal do té státní věznice. Mám rajon, nemůžu ho hlídat pořád. Dělám, co můžu, od posledka se nic nezměnilo, je zapsaný na stanici. Nechodí do parku ani ke škole. Domácí prý u něj děti neviděl. Mami, dej mi lepší poker face. Policie! Je tu už léta osvědčený Stop Tusing. Slyším kašel, já nedám dopustit na Stop Tusing. Koupil jsem Stop Tusing, šéf říkal, že i on ho užívá. Není divu Stop Tusing, díky kombinaci dvou účinných látek zastaví dráždivý kašel a navíc snižuje viskozitu hledu, čímž napomáhá vykašlávání. Stop Tusing, stop kašle díky síle dvojího účinku. Stačí jeden povel a vše bude jinak. Převeďte si celou půjčku pohodlně k Equabank. S repůjčkou vám při stejné době splácení snížíme splátky až o čtvrtinu.